Nem, tão exatamente. Não. Mas acho. Vamos ver se o GTZ Chatec. Dizes. Patrona! Kuse ze Šebrinka a dneska tady máme novou sérii z nového modovaného Minecraftu Smaky. Čus. A tato nová série se bude jmenovat Dobrodružný Minecraft, protože jsme vůbec totálně nevěděli, jak nazvat tuhletu sérii. A jelikož tato série bude opravdu hodně dobrodružná, protože tady spousta dobrodružných modů, bude tady spousta nových divných příšer, jako například tady budou i draci, nebo prostě různý minotauři. A neříkej jim to! A taky jim řekněme, aby věděli na začátku, co tady vůbec může jít čekat, protože fakt to bude hodně moc, ten modpack je hodně napumpovaný. Tam nejí můžeš ukázat slima. Jo, on je tam vzadu. Jo, i tam růžový slime a Maki ho má hrozně ráda, úplně nejde jí furt kouká. Ne, víš, co já tady mám ráda? No. Moje včeličky. Jo, Maki tady má včeličky konečně. Včeličky. Bude to jednoduše prostě zajímavý modpack a budeme tady dokonce i potom lítat do vesmíru, budeme tady chodit na různé planety a dokonce tady bude Stargate. Takže všichni lidi, co si pamatujete, Stargate, který dávali, když jsme byli malí, nebo já, když jsem byl s Maki malej, tak, to už je sakra dám. Jo, hvězdná brána, bude to super. A jo, vidím, to je Loch Nesska, ne? Ne, nebude to takový ten mořský koník? No nebo, zajímavý, nicméně všechny ty zvířata jako draky a takovýhle nějaký zvířata, pazvířata, všechno možný, co tady je, tak si budeme dokonce i moci ochočit, což bude super, takže budeme jezdit na všem možným, bude to fakt super, hrozně se na to těším. A jinak pokud se ptáte, proč nevyšel Stoneblock, proč dneska vydáváme novou sérii, koukněte se na minulý díl Stoneblocku od Maky, který vyšel teďko v pátek, dole v popisku videjka máte její kanál, můžete se kouknout, tak momentálně tam říkáme, proč jsme s tou sérií skončili, jinak se k tomu už nebudeme vyjadřovat. Nicméně jdeme se do tohoto modpacku vrhnout, určitě budeme moc rádi, když byste ten modpack podpořili na začátek lajkem, bylo by to vážně parádní, když by tady bylo třeba 800 lajků jako vždycky, tak to bude úžasný. A jdeme se do toho vrhnout, Maki, čím dneska začnem? Seber si věci v chatce. Jo. O, Copperhelma. Koukám, ale nějaká poničená. Thermal Foundation. No, ok. Nicméně, máte tady backpacky na začátek, což je parádní. Máme backpack, jinak myslím, že ten baťužek si můžeš dát i na záda. Ale teda mám tady teďko, nevím to... jak. Jo, tady takhle, počkej. Jo, to je na Galacticraft, to teďko, je, já jsem ho vyhodil. To jsem nechtěl. Můžu dát na sem, taky nemůžu. Shift plus B to equip, počkej, aha. Už asi vím, Maki, jak si můžeš dát na sebe. Ale! Jo, baťůžek na zádech! Už mám taky na sobě. Jo, tak nic, já myslím, že budeš ráda, že jsem ti to naučil. Ty ho nemáš na sobě, ho nevidím. A kde ho vidíš? Nevidím ho vůbec u tebe. Jseš blbý, kdy tam je. No fakt ne, já ho nevidím. No tak smůla je tam. Dobře. jinak máš tam další věci. V česce. Já jsem tě tam nechala. A to jsou ale tvoje věci, ne? Jo, jak se tam dostali? Já nevím. Co? Dobře, tohle si zničíme. Mám ty nějakou... Nám začíná už tma. Ajajajaj. Dobře, tak bychom si asi možná na začátek mohli dát time set 0, protože momentálně teďko začínáme. Nechceme začínat hned s tmou lidi. Takže jdeme se do toho vrhnout. Maki, jdeme to tady prohledat konečně. Já vím, Maki to tady... A jak se ten baťoch otvírá? Shift plus B, si ho vezmeš do ruky zase. Aha. Dokonce tady máš i druhou ruku. Tak to bude zajímavý. Počkej, takže shift plus B a Bčkem to můžeš potom otevřít, koukám. Takže když to dáš takhle a Bčky, když dáš Bčko, tak ho můžeš otevřít. Jo. Zajímavý, tady máš další včelky, koukám. Zase ty tvoje zelený. Jo, ale oni tam nejsou vidět věci, víš to? Aha, no musíš já tam... Musíš si pak na to kliknout. Počkej, na nějakou si... tu věc, co jsi tam dal. Počkej, schválně, a Bčko? Vidím, slyším už pavouky. Já nevím, já tam vidím všechno. No zvláštní. Něco je, mě zabíjí. Nějaká kytka to byla. Ale dobrý, jsme v pohodě. Pod za mnou, Maki. Tady jsme se to chtěli... To je tato. Kouknout, jaká? Tato modrá. Modrá to? To zabíjí? Jo, a asi jo. Asi jo. Ale kráva. No, máme tady customizovaný krávič. Maki, to je bake. Já jsem do ní začala útočit, já jsem blbá. Yeah. Mami,
Jsem ve vodě. Kde pomaky? A počkej, vás zabila bejka maky. A či už tady taky velký obří bejk? Ale zabila jsem, no vždyť do toho jsem začala útočit. Ten je hustej. Nebo já jsem začala útočit do krávy? Já nevím, jedno z toho. Jinak tady máme nějaký oltář, který maky teda předtím chtěla vidět. Nevím, co jako k čemu tady je. Já taky nevím, ale už mám strom. Už máš strom? No. Máš se sbírat stromy? No sypiš. Já chci všechny saplingy. A není tady třeba taková ta možnost, že se ti všechny ty stromy pokácej? Není. Škoda. Počkej. Já jsem se jen koukal, jestli náhodou to nemá na té sekeře takový nějaký enchant třeba, že by to třeba všechno zničilo najednou, ale bohužel to nemá. Jo, není no. Jinak koukám, tady jsou nějaký ruiny, všechno je to tady z marblu. Možná bychom si mohli udělat na začátek nějaký klasický věci. Protože by se to hodilo. Já klasický věci mám. Jo, už lopatku máš? Lopatku a pickaxe. Jo, tak super, tak aspoň něco, já teda nemám nic, mám jsem s tou novou. Dobře, jinak musím říct lidi, že v tomhletom modpacku je taky spousta questů, úplně strašně moc jich tady, jich tady přes 1500, což je prostě parádní, takže budeme mít aspoň co dělat. Když tady klikneme na tier 0, main questline, tak tady můžeme začít tím, že tady v podstatě máme na začátku něco. Tam je další. Prej welcome, oni nás tady vítají, Maky. Jo. Jo, vítej nás tady, takže v podstatě můžeme. Počkej, ještě předtím, než to udělám, tak možná mohli bychom si dát party, Maky. Jo. Uděláme si já party, jo. Já jsem teďka u toho koníka. Že jsi koníka? Jo, u toho vodního. A není nebezpečný? Nevím, zatím do mě neútočí. To schválně, se na to zvědavě, jestli na Makyčku zautočí. Počkej, já se. Zatím neútočí. Na to se chci kouknout. Jsi blbej. Ne, neútočí. Neútočí? Neútočí. Takže on je hodnej? Asi jo. Ukaž ho. Tamhle. Je. Už umírám na. Jo, na to. Na vzduch. Počkej, já jdu svát k němu. A já ho utíká. Měla u sebe. Jo. A on přeje mnou teda utíká, taky potřebuji už teda vzduch, takže rychle jdu nahoru. No nic, jdem ven, zatím koukat někam dál. Počkej, já jsem zvědavej, co. Jo, vole, to je hipopota. Jo, já no, vím, je co to vodní. Je to fakt vodní kůň. Evidentně na něm budeme moci třeba jezdit. Vím, ne. To by bylo fakt super, hej. Vážně, tady je coffee seed. Co? Mám coffee seed a coffee beans. Takže můžeme tady pěstovat kávu? No asi jo. To bude hodně zajímavý. Ježišmarja. Tam je lodička. Pojď sem ke mně. Ovečka. Bude to bečí. To je klasická. Dej mi zabít. Zabijem jí. Už je úplně šílená, ne? Co s ní dostala? Vlnu. A super. A tady koukej ty lodičky. A jo. To je hustý, ale. Ale tam bych radši nechodila teďka. To asi ne. Takže když nějak dneska budeme spíš prohledávat, třeba v příštím díle u Maky se třeba už někde zabydlíme, je, uvidíme. Je, stromeček. Co máš zase stromeček? No tenhle. Máš zase nový strom? No. Jinak Maky, pojď připoj se do té mojí party, ať máme společný ty questbooky, nebo questy, že jo? No počkej, a jak má to dělám? Party a já tam mám udělanou party, tak když tak se do ní skláne, já tě můžu invitenout, počkej. New party? Máš tam jeden invite. A kde? Jo, počkej, už to mám. Dobrý, já jsem se teď komentář chtěl už teda zajít za Maky, no, ale dobrý. Ona nebyla nijak pojmenována. No, já tam dal new party, shared lives, false a asi bych to takhle teda mohl teda nechal. Jo, hele, čuč. Ale, super. Tohle a tohle. Co jsi máš? Coffee beans a coffee seeds, oh super. Ok, nicméně, já tady teda dám detect submit a dáme se ho to check, ok, detect submit, dobře, že první quest máme hotovej. Akashic Tome, to add a book to it, simply combine them to do crafting table. Kde je první quest? Je tady toho je nějak hodně. No, ty questy, já jsem tam, nebo takhle, koukni na to tier 0 main questline. No. To jsou první questy všechno. Jo. A tam začínáme odleva, že jo. To welcome. Jo. To už jsem teda splnil, nebo taky musíš splnit? Já nevím. Máš to zelený nebo ne? Nemám. Takže musíš. A jakže to mám udělat? Veprostřed máš takový křížek. No, takhle jo. Takhle to klikni a dobrý, super. Nicméně potom tam je punching wood, další questík, kde momentálně teda máme získat 5 oukovýho dřeva a 2 sticky, takže detect submit, máme 5 z 5, ještě potřebuju ty sticky.
Je, teda ten strom taky ještě nemám. Ježišmaky, ječku, bude dělat samý stromy zase. No a co? Dobře, já jsem teda udělal questík, tam s těma... A mně se to ukazuje taky, dřevem. Ale asi se mi to neudělal. Schválně koukni do tý questbooky. To byl jiný strom. To je, oni udělali klasický strom, tak to je hnus. Vůbec teďko nechápu, ale v pohodě. Dobrý, koukni na ten... Ne, počkej, jo, udělalo se mi to. Udělalo se to? Jo, claim. Tak super. Nicméně potom tam teda koukám, máme Better Than Crafting Table, což je teda quest na základní věci. Tady no, věci asi... Tak vezme, Vendo. No. Teďka bychom chtěli spát, tak stačí se dokrást na tamhle tu jednu z těch malých... Lodiček a tam je vlna. To je pravda. Tak jo, tak jdeme si sebrat vlnu a uděláme si aspoň postýlky. To jsem chytrá, viď. Jo, aspoň pro jednou. Jseš blbej. Ne, sranda. Dobře, tak jo, tak tam dojdeme. A jak koukám, že už mám teda celkem hlad. Jak by the way, jak můžete si všimnout, máte tady dokonce i sendviče, což je... Jo, budeme tady i vařit. Jo, budeme vařit, přesně tak. Budeme vařit, koukal jsem se na to, je to docela dost zajímavý to vaření, takže se máte rozhodně na co těšit. Hele, tak já si dám sandwich, dal jsem si sandwich. Doplňuje 4, takže... Hele, tam je i čestka. Jo, a jo. Počkej, já tady vylezu nahoru, ukaž se v čestce, nic moc. Toluol? Co je sakra toluol? Vůbec nevím. Taky vůbec třeba nevím. Takže potřebujeme každej 3, viď? Jo, mám 3. Dobrý, já mám taky 3. Takže ubytujeme se kde, Maki? Nevím, ale tamhle vidím ještě růžový strom. Ježíš, Maki chce růžový strom. No tak jdeme pro růžový strom. Ne, ale říkal jsem to správně, nebo i tak jsem to říkal, že v podstatě v dnešním díle budeme spíš prohledávat. No to asi ve více dílech. No, ve více. Ale v příštím bych se třeba už ubytoval. Už? No, nechceš? Tak skoro nic ani neprozkoumáme. No tak já vím, a tak musíme přece jako už něco aspoň mít, tak dej mi šanci tak do třetího. No tak dobře, no. Nicméně, hele, mám ty baráček. Já mám raspberries. Baráček, Maki. A já mám raspberries. Já mám barák. A mám i villagera vevnitř. A tohle to chci pak, jo. Dobrej. Oh, takových věcí, co tady má. Čekaj, kde máš domeček? Ale jo, to jsou celkem takový těžký jako asi věci, že vůbec třeba jako nevím, k čemu by to bylo, ale máme tady dokonce i vodu. Což je super. A villagera, který nám nabízí samý kraviny. Třeba jak vůbec nepotřebujeme, ale mám tady dokonce postel, takže já už mám postel. Já jdu pro růžový, jo. Víš, který to je, růžový ten strom? Nevím. Sakura. Oh. Já budu mít růžový dřevo. Ne, tak je to bílý. Sakra. Nevadí. Hele, já rovnou si udělám základní věci, aby jsme teda něco měli. Já si tady teda vezmu v tom questbooku. Potřebuji ještě wooden shovel, ok. To udělám v rychlosti. To si tady udělám ještě takhle tyhle ty věci. Udělám si sticky, že jo. Boom. Dobrý, už mám strom, mám i sapling. Super. A ještě potřebuji tady teda crafting station udělat. A ta se dělá jak? Maki, jak se dělá crafting station? Já mám rýži. No, co? Máš rýži? No. Boha. Jak se dělá crafting station? Koukám tady na to. Jak to mám vědět? Ricey, to je hustý. Z workbenche, jasně, když dáš workbench do craftingu. OK, tak ten já si vezmu tady odsud. Jdeme do baráčku. Jo, jdeme spát? Už? Jo, už se stmívá. Už se stmívá, jo, tak jo. Hele, mám a to vytvořený. Kde je ten? Máš tady, jo, workbench, no. Mám vytvořený ten quest, už. Super. A koukám ve Fundance, dokonce máme i coal, takže super. Jo, viděla jsem teďka, jak jsi to otevřel. Nicméně, máme tady teda, já jsem si tady dal postel. Můžeš dát ještě tak postel bílo, vedle mě potom. Nechci. Už jsi si udělala? Ale já bílou nechci. Tak potom si uděláš. Ale to už nemůžeš obarvit. Můžeš potom. Nemůžeš. Já myslím, že jo. Ne, musíš obarvit tu vlnu. Aha, tak to je zajímavý. Ježíš, slyším teď, to je v pozadí originální hudbu v Minecraftu, fakt nechci, díky. Nevadí. OK, tak já tady vezmu ten questík, já ho teda claimnu a získám se to teda meč. Paráda. Potom tady teda máme teda další quest, je basic resources, že máme získat prostě klasické věci, jako například dirt, cobble, písek. Já jsem udělal taky nějaký quest. Clay a gravel. Jaký jsi udělala? Já nevím, sebrala jsem kytku. Kytku? Sebrala jsem kytku.
No tak jako je možný, ježišmá, tady bude takových bosů zase. Shopry, aha, vy jste můžete prokupovat nějaký věci v shopu. Oh. Zajímavý. A já teda nevím, jaký ten quest Maki udělá s tou kytkou. No, nevadí. Nicméně, udělej si tu postel, Maki. Nemůžu. Proč ne? Mám jenom dvě růžové vlny. Ježišmarja, to je problém. No to, je. To je strašný tohleto. No protože nemám třetí. No tak se na to vykašli, pak si uděláš novou, ježiš, já mám taky ještě tři vlny. Ne. No tak. Tak běž spínka ty. Šup, kde to. Proč mi to bereš? Když tady posteli, tak co děláme? Ale jo, ale nemůžeme dvě? Stejně spát. Potřebujeme dvě. No tak já ti udělám, já chci růžovou, ale. Ježišmarja, já postel mám, to je moje. Není. Jo, to je moje. Není. A počkej, on jsou tady vedle monstra. Tak zabiješ je? No, jdu ven, oni jsou nad náma, ježišmarja. Dobře, on má na sobě už takhle věci zajímavý, jo. A dobrý, je Monster Hunter, paráda, tak jo. Je, dostala jsem i esenci. Tak, jdeme ven, no ven. Víš, jdeme, je moje. Chrápat, konečně. No, okej. Okay. Máme tady další den, tohle je moje postel, děkuji. Tam to je Maki postel. Ano. Teď si vezmeme chleba. Teď koukám do nějaký základní věci tady jsou, ale teda, no i voda tady je třeba. Nějaký krystal, kobalt, vůbec teda jako nevím, i toho tady fakt hodně, jo. Ale vůbec to tady třeba nevím, k čemu to zatím momentálně patří. Ale tak nevadí, Ancient Tones třeba vezmu, super. Tak jo, Maki, jdeme dál? Jo, jenom si ještě dodělám jedno maso. Jo, a víš to, že upečený maso ti dává jenom jeden hunger? Tak to je dost divný. To je pěkně blbý. Hmm. Ale co jo, se dá můžeme. Dělat? No nicméně, já jdu teda aspoň trošičku dál, Maki, jo? Jdu dobře, třeba já tě pak něco. Najdu. Tady máme dokonce nějaký mossy siltstone, co to je? Underground biomes. Co to je za to? Z toho dokážu zjistit, aha, dobře, klasika. Já potřebuju růžový. Hodně zajímavý věci tady jsou. Jo. Počkej, koho jsem to tady slyšel? Mě. Ježišmarja, co to je? Co nějaká máš? Žába. Žába, to je červená možná žába, to, co se, která možná... mě voje... Má tě flákla. A jo, mám polovinu já jsem jedko fláknul a mám jedko taky teda, no má ti dá poison, to je žabka prostě, no. Radši necháme Maki, jo? Já nemůžu jíst. Necháme žábu žábou a radši jdem. Vendo, já nemůžu jíst. Jak to? Já nevím, jde mi to. Dík jdeš? Ale jíst nemůžu. Jo, jíst? Jíst. No co ti to píše? Jo, už se mi to doplnilo. Divný. Oh, tohle to je taky hezký. No dobře, no. Jdeme dál. Máme, koukám, že máme takový poloostrov, momentálně jsme se na něm spavnuli. Jo. Tady černá ovečka! Jo? Jo, mám tady černou ovečku. Ježiši, to je ošklivá. To je ono. Jinak, ale počkej, když půjdeme rovně, koukám no. Na mapě, když půjdeme rovně, takže tam je nějaká ta loď, takže bychom možná teoreticky... Hele, další strom. ...jí mohli přepadnout, hele, pojď, Maki, přepadneme loď. Já mám strom. Mám tady dokonce i černou... Oh, maják vzadu obří! Jo, tak to hned půjdu, ale neřív se beru strom. OK, počkej, tak já jdu na tu loď. A pozor, tady jsou v tom nějaký monstra. No tak to já... Zombáci jsou tady, tak já jim zničím ten... tak to asi taky nezničím. To bych si měl asi tady... Dobře. Halo, co se děje, nemůžu dál? Mám nový strom. Máš zase nový strom? Jo. Já tady zničím ten spawner rychle, no dobrý. Dobře. Já už běžím k tomu. Jo, ta loď je celkem blízko, takže to bylo... Se mi asi tady neukazují nějaký čanky lidi, to je docela zvláštní tohle. Maki, pozor, je to plný zombáků. Vidím, ale ty jsou dole. Tady jsou barely. Jo, tak to si vezme. Oh, tam jsou i věci. Jo, esence. Je to úplně plný. Esence. A mám i jídlo. Oh, to mám hamburger, který dá, počkej, 2, 4, 7 hungrů. To fakt? A mám i čokoládový koláč a ten dává 2, 4, 6, 8 hungrů. Ježiši. A mám i envelku. Super. Mně se tady teda fakt neukazují nějaký chunky, což je dost divný. Já vím přemýšlím ti, že jak bych to tady resetnul. Jo a oni mají i ty štíty, jo, ale já jsem otevřela jim světlo, takže umírají. Tak super. Hele, asi se na něco vykašlím, protože já tam momentálně nemůžu, mě to nějak neukazuje, ale já bych spíš šel tamhle zatím
za tím majákem, protože to mě celkem dost zajímá. Jo, tamhle je maják hustý. Vidíš ho. A proč jsme si neudělali lodičky? To bychom mohli, co? No teď už asi ne, když jsme na té vodě. Příště třeba. Dobře, takže hned jak tam budeme, tak se ozvem. Tak jo lidi, už jsme blízko tady tohohle majáku, vůbec to ani nevím, k čemu ten maják bude, ale tamhle nahoře vpravo, Maky, si můžeš všimnout, že tam máme teda konečně takový a ty slime. A má tam slime, fialový stromy. Slime nebo ostrůvky. Zelený s fialovým, tak jo, to jo. Chci. Jo, Maky? Máš ona víš, jak to vypadalo? Jako mozkožrout. Jo, ale myslela jsem jako ta pijavice. No ono to asi tak jako je. Víš? Tam nejdem. Mendo, tam nejdem. Ajajaj. A proč to nechceš zabít? Maky, pomoz mi. Dělám světlo. Pomoz tam mi. Je ten. Počkej, torčka. To je nějaký mák, ty krása. Utíkám. Možná když... Sakra. Osvítila jsem ten spawner. Já mám nějaký klíč. Jo, víš to, že jsi umřel? Jsem tady já, pozor. Stihl jsi to? Jo. Já mám taky klíč, to máš na to, že jsi umřel. To je hustý. A bože můj, proč jsem, já jsem byl šedej, divný to bylo. Je, tady jsi zombík. Dobrý, zabil jsem ho a můžeš se spavnout tady. Jo, dobrý. Měli bysme to asi nějak tady zničit, Maky. Vendo, já jsem akorát otevřela něco, co se mi vůbec nelíbí, že jsem otevřela. Já vidím svůj... No, pak ti to ukážu jednoduše. Co vidíš? Když vždycky zmáškneš Ečko, tak se ti ukáže všechno, co máš u sebe. No. A já to teďka vidím i bez toho. Nějaký divný. Já jsem zmáškla nějaký tlačítko, nevím co. Dobře. Maky to asi nějak tady podělala. Ou, tady těch zombáků je strašně moc. A já jsem umřel. No tak tam půjdem třeba příště. Jindy. Jo, jenom problém je teda třeba teďko s tím sakra. Já tam mám věci. No, tak tam musíš prostě si zajít. Tam něco zničili, boha, co to bylo. No, ok, lidi, já myslím, že tady bychom to mohli asi a ukončit. A mám bavlnu. Dobře. Nějak já furt teda ještě budu koukám duch, prej. Jsem ghost shape. To fakt, a jo. Já jsem duch. Seš fakt duch. To je fakt zvláštní. No ok, lidi, tady jako duch, to asi dneska ukončíme. Doufám, že se vám tady kolíbou pokud like. Oh, tamhle ten strom chci taky. Maky. Je tam malý prasátko, ještě malý Maky. Prasátko, Vendo. No tak ne. Příště bude taky čas. No dobře. Jdu. Dobře, asi tak. Doufám, že se vám tady kolíbou pokud like a my se uvidíme někdy příště z dobrodružního Minecraftu zase u Maky v pátek. Tak jo, mějte se, čus. Čus.